Zdravím diváky, jsem tady dneska třetí den, vlastně od pondělí 19. o 12 hodin, držím protestní hladovku. Zdeněk, který musel dneska odjet vyřešit nějaký záležitosti, ale ten drží jenom půst, takže to není podstatný a důležitý, ale co je podstatně důležitý, tak podívejte se třeba tady, jak nám komplikuje život městská policie na příkaz zhora. Ale Amplion to prostě nepřehluší, ono jim to asi nedošlo pánům, jo, že ten zvuk se šíří, i když tady to auto bude stát. A tyhle ty lidi z toho baráku pořád o mě nevějí zájem, jako dělají, strkají hlavu do písku. Česká televize o mě neví, Nova o mě neví, Prima o mě neví, nikoho zkrátka nezajímám. Jen tak pro upřesnění, tamhle je... To bych chtěl popsat, že tam je auto. No. Auto Nova. Ano. A vy byla Česká televize. Kolik hodin? Kolik hodin tady byly? Jo, kolik? 4 hodiny? Ano. 4 od 4. Ale tak evidentně je zajímavé. Takže bylo tady auto od České televize? Ano. Běhali s kamerama a dělali, že tu nejsme. A šli na úřad vlády. Co dál? No, říkám, jako tady pořád celý den přijíždějí, odjíždějí limuzíny a nikdo se sem ani nepodívá. Nevím, co bude dál, já pokračuju teda v každém případě, protože si zatím stojím, ale evidentně jim už tady hodně vadím. No tak doufám, že teda, nebo respektive takhle, myslím si o to, že to asi dělám správně, když jim vadím. Jasně. Jak je to s tou listinou? Takhle. S těma právama. Je povinností úřadu vlády, aspoň v takovémto případě, aby sledovali prostě, v jakém stavu se nachází člověk, který bojuje za nějakou spravedlnost prokazatelným způsobem. To znamená, poukazuje na to, že úřad vlády, vláda nefunguje tak, jak je přesně uvedena v ústavním zákoně čísla 1 z roku 93 sbírky, v listině práv a svobod, nehájí dostatečným způsobem právo tohoto občana, který postupuje ve smyslu článku 23 listiny práv a svobod, to znamená poukazuje na to, že vládní činitelé nedodržují ústavu, zákon a ty ostatní, a kvůli tomu je tady prostě, aby došlo k sjednání toho, aby později začala fungovat nebo vznikla nová vláda. A ono je někde v nějakém zákoně, že pokud občan začne protestovat takovýmto způsobem, takže s ním musí začít někdo z vlády jednat? Článek 23 je, že když je prokazatelný, že státní instituce nefungují, porušil zákon, on je tím článkem chráněný, když demonstruje, nebo když se veřejně nějak sdružuje prostě a tak, tak samozřejmě tímhle způsobem. Ale je tam jiná věc, on je ohrožení zdraví, protože on nepůjde odsaď, dokud neopustí vládní činitele tuto budovu, všechny ministerstva a tak. Takže jenom... tohle je důvod a on už riskuje prostě zdravím a oni musí vědět, protože listina práv a svobod je taky o to, že státní orgány musí chránit jeho zdraví. Zdraví, tam pokud nesouhlasí s něčím, to je věci prostě pozdějšího rozhodnutí, vedení, jo, jako debat a tak dále, ale jeho zdraví, proto musí vládní zmocněnkyně, pokud je tady ustanovená, bere tolik peněz, přijít nebo někoho poslat, ať se ho zeptá na případy, problémy a tak to, co se děje třeba v Rakousku, v Německu, když lidi demonstrují, a ne ho nechat umřít tady před úřad vlády. Jenom pro upřesnění, jste tady normálně dva, že jo? Se Zdeňkem Ponertem? Zdeněk Ponert, abych to upřesnil, nebo to se ví, jenom se k tomu vrátím. Zdeněk drží protestní půst, já protestní hladovku. Jasně, Zdeněk tady... Zdeněk momentálně jel řešit nějaký neodkladný záležitosti, důležitý pro naše další fungování, ale já jsem tady pořád dál, Zdeněk se sem zase vrátí, to jenom pro upřesnění. Přesně tak. Já napomáhám v právní čině, to znamená, aby nebyl neoprávněný zasah ze strany státu vůči jeho osobě, vůči mé osobě a vůči všem, kteří jsou zúčastněni v tom prostě v těch demonstrací nebo vlastně jo, v tom jednání. Tak. Rozumím. Pojďme se teda ještě vrátit k těm právům, k těm ústavním právům, jakým způsobem teda má stát povinnost se starat takhle, o zdraví první občanů. První řádě vláda, protože je to autoritativní orgán, autoritu má, jo, jako před veřejností je to
zvolený orgán, který by měl dohlížet na to, aby občan, jeho občan, neboli cizí občan, neutrpěl zdravotní újmu. To je to nejhlavnější u něj. To znamená, po případě by měl sjednat aspoň sanitu nebo někoho, kdo by ho zkontroloval. Jeho zdravotní stav, to je velmi důležitá věc. Lidi mají různý názory, bojují o různé věci, co chtějí dosáhnout, jo? Ale jeho zdraví, to je na prvním místě, kde stát se o to má postarat. Nemůže ho nechat umřít na ulici. Každý člověk, který je hladový a zahájí hladovku, může vydržet jen 5 dní, může někdo 10 dní. Ale ten pan oprávněně tady stojí, protože skutečně já mám důkazy, předložil jsem je všem médiím, doložil jsem to důkazním břemenem, přesně právnicky specifikoval za 16 let tolik spisu, tolik je to listin, kde jsem prokázal, že nefungují poslanci, nefungují senátoři, nefungují ústavní činitele, konkrétně vlády, jo, který jsou k tomu zahrnuty. Takže ten důvod je jasný a je to listinnými důkazy, které můžu doložit. Tak jenom pro upřesnění, zase pro doplnění, že tohle to může dosadit spousta dalších lidí. Samozřejmě. Nemůžeme tvrdit něco, co není podložený, že jo, to by jsme tady byli špatně. A ještě k tomu, když jsem tuhle věci zpracoval jako i diplomovou práci, i jako bakalářskou práci a dostal jsem bakalářský za 1. To je ten důvod. Ano, přesně tak. Jasný. Na právech. Jenom teda napadně takový námitky, které asi se můžou přihodit, že přece jenom ta hladovka je vaše rozhodnutí, jo? Takže sám jste odpovědný za své zdraví, takže sám se, když tak můžete hladovku ukončit, jo? Jenom říkám, je to příklad, jaká reakce může přijít. Jak se tak, na to díváte právo? Můžu se podívat na to právně. Každý je strujcem svého štěstí. Každý může rozhodnout a rozhodovat o svém zdraví. Ale tohle je politická věc. To znamená, pan v normálně, kdyby fungoval tento stát, jak si říká, že je to stát právní, jo? Má úctu k právě, že budou všichni ústavní činitelé, kteří dávají slib, dodržovat ústavu, listinu práv a svobod a všechny a další právní normy, které jsou uvedeny v článku 112 a Ústavy České republiky, která je platná, jo, a tak, na kterou odkazují, tak jsou tím zodpovědní, protože nemůžou tohoto občana. Existuje normálně, že občan, když zachází špatně se svým zdravím, jsou státní orgány, které se o něj postarají. Ať jsou to prostě medicína a tak, jo, v různých, třeba psycholozy, jo, a různý ty, můžou ho vyšetřit. Ale v této věci ten pan je normální, jako my všichni, protože by se mohlo říct i o dalších 20 tisíc, který na Václavském náměstí s náma společně o stejnou věc demonstrovali, že prostě asi ten důvod tady je. A proto pan nehají jenom svoje právo, ale hájí všech občanů a dává kvůli tomu svoje zdraví. Na to nelze polížet jako normální občan, který jde a kupuje si drogy a otravuje si svoje zdraví. Takže je tady pohled politický a je tady pohled, na co se odkazujeme a jsme chráněni tím článkem 23 listiny práv a svobod. Tak možná by opět stálo za to doplnit, že situace u nás je všeobecně taková, že se stát nestará o zdraví občanů, že jo, je to vidět prostě například na bezdomovcích, který umírají a podobně. Takže bohužel to není nic výjimečného. Takhle, chci říct jedno. Bezdomovci, kteří umírají, tak tam je prostě určitá sociální sféra, nebo ta, která musí zasáhnout, když bezdomovec někde se ocitl už takovým potíží, nebezpečí života, musí pomoct. Ano. Ale tady to nebezpečí života postupuje zaviněním státu a pan to ukazuje ne ničím, on nemá majetky, on nemá ničím jiným, ano, než že dává vlastní zdraví k tomu, aby se probojovala spravedlivá věc v tomhle státě. Takže ono je to na místě, i když je to ohrožený jeho zdraví a o to se musí postarat stát taky, jako u toho bezdomovce, který si lehne, dostal se vlastním zaviněním, jo, do takových potíží, ale pan ne, protože ano, státní orgány nefungují tak,
aby odstranili vady v zákonech, tak aby ty zákony nebyly v rozporu s ústavou, s listinou práv a svobod a s článkem 10 a 10a ústavního zákona České republiky. Takže to jenom na závěr shrneme, kdo konkrétně tady z úřadu vlády porušuje jaký konkrétní zákon? Tak. Mohu z vlastní zkušenosti říct. Myslím v tomto případě. V tomto případě, díky tomu, že máme zvolenýho představitele pro ochranu lidských práv z mockyňky pro lidská práva, ano. Tak ta ručí za to, že to, co je uvedené prostě i v její pravomoci, i v listině práv a svobod, to, co je kompetentní, aby vykonávala, ano. Tak už podle toho a hlediska autority tohoto orgánu by neměla nechat v demokratickém právním státě takového člověka zdravotně trpět a měla by se k tomu nějak vyjádřit, aby jsme mohli odklonit určitou část a prostě postupovat dál proti vládě. Kdo to konkrétně je v tuto chvíli? Já jsem si dneska napsal, myslím, že to je Matoušková. Dobrá, to by... Já se podívám ještě pro to... To by zřejmě stálo za to opravdu zjistit a oslovit. Tak. Zítra jsem domluvený s její asistentkou, že zpracování návrhu a veškerých připomínek doložím prostě úřadě vlády, jaký je důvod tady, že jsme a tak dále. A pak mi bylo přislíbeno, že potom v průběhu dne nebo dalšího dne se nám vyjádří k tomu a pozve nás vládní zmocněnkyně, ale ona, protože aby, já jsem si přál, aby to bylo urychlený, protože jsem to měl v originále a potřeboval jsem kopii udělat a úřad vlády, to znamená z její strany, a její asistentka se mi vyjádřila, že nemají kopírku na úřadě vlády a z toho důvodu to mám doný zítra ráno v 8. Do té doby ten pán musí hladovět, do zítra do 8 hodin. Tak protože teď už tady vládní zmocněnkyně už bude končit a není. Měli bychom kontaktovat pana Kalouska, aby nám zvednul daně, nemají kopírku na úřadu vlády. Lidi, Krista pána, chyťte se už za hlavy, nebo to není možný. Říkám, fakt tady stojím za vás, přeci nám tyhle ty lupiči nebudou vládnout do nekonečna. 23 let kradli, 23 let vám to nestačí. Já jsem tady proto, abyste otevřeli ty oči, jo, já nejsem žádný bezdomovec nebo nic takového, ale prostě už jsem se vzepřel, prostě už jich mám dost, Kriste prostě pane. Prostě nechceš tvoje děti nechci, a generace, jako, já mám říkat jako svým dětem, že jsou zadlužený do konce života a mi řeknou, co seš to za tátu, Krista pána, tak se takhle seberte všichni, moje ségra má 10měsíčního kluka, který je zadlužený do konce života, já to pořád, já mám jenom zdravý selský rozum a já tohle to nedokážu střebat a pochopit. Vážně, můj mozek na to nestačí, jo, neuvěřitelný. No, jednodušej, náš mozek tvůj taky říká, že je to nesmysl, spíš takhle bych to vyjádřil. A tady se nic neděje, pořád tady nějakou komplikaci sem dává, jo, to. Jasně. No, a největší legrace je, že oni to sem dají a řeknou, my držíme vám palce, jako, a od pochodu o tu, ty kluci. To je pravda. No. Zeptám se teďka na to, co se bude posílat panu Torfasonovi. Nemáme k tomu, nebudu dávat v žádném případě konkrétní informace, protože je nemám a nechci tady dávat nějaký zavádějící informace. Dobře, do éteru. K tomu se vyjádří kompetentní člověk, to je buď pan Ponert nebo pan Mareš. Jo, takhle bych to shrnul, jako abych tady mluvil o něčem, ano. Jako to dělají oni a nerozuměl tomu nebo neměl ty informace, já se po nich nechci opičit, protože to by bylo asi špatně. Ještě se k tomuhle můžu vyjádřit, že stát to dělá asi takovýmhle způsobem. Lidská práva nedává v jednom, aby nějaký orgán s několika povolenými lidma se tím zabýval prostě, co mají za problémy občané. Takže vždycky to kouskuje. Tam má pravomoc od toho článku do toho, tam má zase to, ale určitý článek, který je, když existují zákony, které jsou v rozporu s ústavou, s článkem 10 a 10a ústavy České republiky, ano. A s ostatníma článkama listiny práv a svobod, tak na to nemají žádný orgán, který by dokázal posoudit, když nějaký občan se do takového problému dostane, aby dokázal to srovnat, že jestli ten zákon je v rozporu s ústavou, s listinou nebo s mezinárodními úmluvami, nebo ne. Na to není. Ústavní soud? Ústavní soud má, já bych to řekl jinak, pasivní zákonodárství mu přísluší. To znamená, ústavní soud může škrtnout věc. On nemůže tu část věty k tomu
do té právní normy, nebo do té normy prostě inkorporovat, nebo tak, jo. Jemu jenom přísluší škrtnout, ale ty všechny ostatní věci musí doplnit zase parlament České republiky. Rozumím, takže jenom pro doplnění ty články ústavy 10, v nich je psáno, co? Takhle. 10 jsou všechny mezinárodní úmluvy, které prostě jsou vpraveny v článku 112, protože to je tvoří ústavní pořádek České republiky, tam je listina práv a svobod a obyčejné zákony, všechno tohle a tak. Pak jsou i mezinárodní, jo? I některý nároveň se zákonem. Ale pak je 10a, to je Evropská unie, Evropské společenství, veškerý kritéria a tak, který pak, to je ještě závažnější, protože to se týká členských států Evropské unie a to musí prostě hlavně stát dělená moc, to musí respektovat a prostě postupovat v souladu. Takže abychom si v tom udělali jasno, jde o to, že součástí článku 10 ústavy je i listina základních práv a svobod, je to tak? Takhle, to správně? Takhle, to já bych to chtěl říct, protože tam je daný ještě, takhle, listina práv a svobod, samozřejmě, její kritéria nesmějí oponovat být v rozporu s tím článkem, ale listina práv a svobod je v článku 112. Ano. Rozumíte mi? Ano. Protože věty, co jsou shodné s listinou, jsou inkorporovány čas do občanského zákoníku, čas třeba do jiných pravidel trestního řádu, ano. Jo? Nebo tak. Takže nic vyšetřovat s násilím a jo, proti tomu, když vyšetřovatel třeba to ne násilím, bojem, zastrašováním, ale jsou tam principy prostě lidskosti, jo, morální a tak, nezasahovat nějak násilím, ale skutečně ten trestní čin prokázat tomu dotyčnému, pokud on nechce se k tomu vyjadřovat. Tak. Mm-hmm. Tak lidičky, tady to nemusím vůbec komentovat. Je to dnešní výtisk Lidových novin. Tohle to si pozorně, velice pozorně přečtěte. Zamyslete se nad tím a to je odpověď na to, co se tady děje. Mimo jiné. Tady máte přesně to, co se tady děje. Mimo jiné. Tak. Dobrá. Zapomněli jsme ještě na něco? Já myslím, že pro tuhle ne. Chvíli všechno. Každopádně děkujeme za pozornost. Držte nám palce, lidi. Zase zítra. Děkujeme.